Ahoj a vítejte u dnešního videa. Dnes si spolu budeme povídat a já vám ukážu všechny moje paruky, co mám. Takže paruky jsou poměrně nedílnou součástí toho, co na YouTube dělám, což je SFX Makeup. Velice dlouho jsem si říkala, že to jakoby úplně nepotřebuju, že budu fungovat se svýma vlastníma vlasama, jak si je prostě třeba jen přestříkám nějakým sprayem nebo podobně. Ale upřímně jako velice rychle jsem přišla na to, že ta paruka, byť třeba úplně super levná, dokáže tomu celému vzhledu a tomu celému líčení přidat spoustu bodů navíc. Takže netrvalo moc dlouho a já jsem si začala kupovat paruky. Moje paruky jsou všechny super, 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 super levné. Jsou to všechny kupované paruky z eBaye, stojí plus minus každá stála do 400, možná některé ty kasty pozdější byly tak 450, ale všechny jsou strašně levné. Jsou strašně umělý, jsou samozřejmě ze syntetických vláken, nebo z těchto nejsou to opravdický vlasy a opravdu už na první pohled vypadají jako paruka. Nejsou to žádný krajkový paruky, nebo nějaký s pěkným okrajem, který vypadají opravdu jako doopravdický vlasy. Žádný takovýhle ty dražší jsem nekupovala čistě z toho důvodu, že jsem chtěla jít spíš hlavně po variaci, to znamená mít různý odstíny, různý barvy, spíš než mít prostě tři opravdu kvalitní paruky a střídat tyhle ty tři. Takže záleží čistě na vás, jestli se rozhodnete jít tou cestou spíš kvalitnějších paruk, nebo jako já spíš množství. Zase záleží, jak to budete používat. Pokud je budete používat tak jako já, to znamená, že si je dáte na hlavu na 5-10 minut, než prostě se nafotíte a pak je zase schováte, tak upřímně myslím si, že zase jako takový úplně nutnost kupovat drahou paruku tam není. Pokud byste je chtěli nosit přímo jako vyloženě ven a tak, jako místo toho, abyste si barvili svoje vlastní vlasy, naopak kupte si co nejkvalitnější paruku, která bude vypadat pěkně. Těch paruk mám celkově 20. Což se zdá jako strašně velký číslo a je to strašně velký číslo, ale právě jak jsem zmiňovala na začátku, snažím se co největší variaci barev od stínů a klidně i délek a těch stylů, takže proto jich mám tolik a můžu je aspoň pěkně střídat, když dělám různý masky. Taky bych vám chtěla ukázat, jakým způsobem skladuju ty paruky. Máte prakticky dvě možnosti, buď pokud těch paruk máte míň, nebo máte na to spoustu prostoru, můžete si koupit takový ty polystyrenový hlavy a na to si každou tu paruku dát. Což je pěkný, hezky to vypadá, dělá to i pěkný dekor, klidně když děláte YouTube videa, můžete to mít vzadu na pozadí a vypadá to bezvadně. Nevýhodu bych viděla v tom, že to zabírá spoustu místa a musíte se k tomu koupit každý paruce zvlášť tu hlavu a pokud máte dlouhý paruky, tak stejně ty vlasy nebo ty konce těch vlasů stejně budou víceméně ležet na nějakém stole nebo na skřínce nebo někde. A samozřejmě velká nevýhoda je, že se na ty paruky bude prášit, ať chcete nebo ne, bude se na ně prostě prášit. A nebo můžete použít druhou variantu skladování paruk, jako používám já, máme všechny v krabicích, každou paruku zvlášť mám v takovémhle igelitovém sáčku vlastně s tím uzavíráním. Drtivá většina paruk, co vám přijde, tak by vám měla přijít v takovém balíčku, ve kterým je rovnou i skladuju. Takže je to vlastně uzavíratelný sáček. V tom sáčku je papírové, takový z kartonu, takový očko, vlastně ve kterým je ta paruka. Díky tomu tak vlastně ta paruka není úplně spláclá, ale má to vlastně určitý prostor, takže ta paruka pak není taková hnusná, taková fakt plochá. Když to rozdělám. Tak ta paruka samotná je vlastně zabalená v takovýhle síťce na vlasy, něco jako když kuchařky nosí síťku na vlasy v kuchyni. Každá paruka je zamotaná do téhle síťky a ještě ta paruka v té části, vlastně, kde mám hlavu, tak mám víc spanou kouskem papíru, může to být leták, cokoliv. Díky tomu, tyhle ty kombinaci, není to nějaký žádný můj vynález, za prvý takhle vám ta paruka přijde, takže je takový nejjednodušší, jak ji udržovat a já jsem viděla spoustu videí na YouTube a rozhodla jsem si, že tenhle způsob mě bude vyhovovat nejlíp. Co já ještě doporučuju, a to je, dá se říct, moje vychytávka, že každou tu paruku mám, když ji rozbalím, tak ty vlasy mám vlastně spletený do copu. A to mám z toho důvodu, celkem logicky, že se ty vlasy vlastně tím různým pohybem, vyndáváním, zase vracením zpátky, tak se nezamotají do sebe, nezacuchají a jsou pěkně na rozčesání bezproblémový. Takže to je takový poměrně dobrý tip. A co se týče péče o paruky, upřímně ještě jsem žádnou ze svých paruk neměla, protože, jak jsem zmiňovala, ty paruky nenosím nějak dlouho, takže se nestihnu nich zapotit ani nějak jakoby zašpinit, ale jsou to vlastně klasické syntetické paruky, takže by mělo jít je vlastně umít
pod takovou vlažnou vodou a když použijete šampon pro syntetický vlasy, který se dají koupit, tak by to nemělo být problém vůbec umít. Takže teď už nachází čas na to, aby jsme si dali takovou malou sekvenci všech mých paruk přímo na mě. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak mu dejte like, pokud ještě nejste odběratelem, můžete se stát kliknutím na logo vpravo dole. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím ahoj!